Úřad městské části Praha 1 pracuje v běžném provozu i o prázdninách. Právě dobu během letních dovolených totiž mnoho lidí využívá k vyřizování věcí, na které přes rok nemají čas. Omezili jsme pouze sobotní provoz, a to na dvě soboty, 17. července a 14.8., kdy budeme mít otevřeno od 8 do 13.30. Ostatní soboty bude zavřeno. Dobrou zprávou je, že by neměly nastat žádné výrazné komplikace ani tehdy, když těsně před odjezdem do ciziny zjistíte, že máte propadlý pas. Na pasy je, řekněme, potřeba rychlejších reakcí u jednotlivců, ale ostatní provoz je velmi klidný. Výjimkou je pouze odbor privatizace bytového fondu, ale i ten začne postupně fungovat tak, jak jsme zvyklí. To je z důvodu stěhování. To není z důvodu toho, že bychom nechtěli vyhovět občanům, ale odbor privatizace, tedy oddělení privatizace bytů, se stěhuje do budovy Vodičkova 18. Po přestěhování příští týden, to znamená od toho 15. bude normálním provozu. Vyřídit si všechny své záležitosti tedy můžete na Praze 1 prakticky bez omezení. Radnice naopak své služby rozšiřuje, a to do informačního centra na Malostranském náměstí.